Dětem golf vyloženě sluší. Ať už mají švih jakkoliv elegantní, pěkně se na to kouká. Drobné nedostatky se samozřejmě časem vypilují. Upřímně řečeno, člověk by měl mít radost, když jeho dítě dělá jakýkoliv sport. Když se prostě nějak hýbe. Ale golf, to je přece jen něco trošku jiného. Je to zajímavý, jak to držíš a že jak to tam hodíš, tak ten míč se tam tak točí, že je takovej těžký materiál. Mě baví, jak se musí pinknout ten míček a je to strašně v opřesnosti, aby se z jednoho bodu dostal do druhého. Vlastně ze zhora dolů, takže ze země do jamky. Na golfu mě nejvíc baví to, že je takový aktivní, že si může zahrát a že je takový zábavný. Procvičí si u toho třeba nohy, jak takhle chodíš po hřišti a ruce. Asi větší soustředivost mi to dalo, protože já jsem byl předtím ještě takový jako hrom do police a teďka už jsem takový, jak hraju ten golf, takový to. Třeba patuju například, tak pak když jakoby to dám do té jamky, tak pak z toho mám radost a když prostě se mi to nepovede, tak mi je to fuk a zkusím to znovu. Baví mě to, že je to trošku těžší, že se to nějak nepinkne, ale musí se to už trošku umět. Těžký. Trošilinko lehký. Je to zábava, je to lehký, je to těžký. Vyberte si. A jak se na golf dívají rodiče? Já si myslím, že golf je úžasná věc na soustředění, koncentraci. Ono to je hrozně náročný na fyzičku taky. Takže co tak si myslím, asi výdrž, mentální sílu. Golf je elegantní sport a myslím si, že dá dobrý držení těla. Na tom hřišti se člověk hlavně projde, uklidní a ono i ty děti to dneska potřebujou. Myslím, že jim může dát tu cílevědomost a schopnost soustředit se a hrát a dále rozvíjet, že musí nad hrou přemýšlet. Jenomže jak s golfem vlastně začít? Kopat s míčem si můžete na plácku za barákem. Puk se dá prohánět někde na rybníku. Ale že by si děti zašly po škole do parku odpálit pár driveů, to těžko. Jedna z klasických cest, kudy se dostat ke golfu, začíná v rodině. Babička s dědou mi řekli, že to můžu zkusit a pak mě to hrozně začalo bavit. Můj táta ho hrál a chtěl mě to naučit. Mě jsem přihlásila máma, nevím proč. Když mi byly 4, tak táta se mě zeptal, který sport chci hrát a já jsem si vybral golf. Republika Čeka, Klára Spilková. Podobné byly i začátky Kláry Spilkové, naší nejlepší golfistky všech dob. Já jsem začala hrát golf, protože jsem byla takhle jedno s bráchou na golfu, na Karštejně. A chtěla jsem dělat to, co dělá on. Líbilo se mi to, tak mi jednou dali hůl do ruky a já jsem hned odpálila míče pětkou železem a doteď si pamatuju, když mi byly ty 4, jak ten balónek letěl. Takže to byl takový můj první impuls a hrozně se mi to líbilo. Jenomže co dělat, když v rodině žádného golfistu nemáte? Žádný problém. Dnes už najdete spoustu možností, jak si golf osahat. Jsou tu různé akce, na kterých si děti můžou vyzkoušet různé druhy sportů najednou. Za všechny třeba populární kašpárkohraní. Někdo tu může zahájit kariéru roztleskávačky. Někdo zjistí, že ho baví bušit do lidí. A někdo si zase raději bouchne do míčku. Právě golf patří na podobných akcích k jednoznačně nejpopulárnějším sportům. A vždy jsou tu po ruce trenéři, kteří poradí, co a jak dál. Další jednoduchá cesta ke golfu. Stačí zajít do jakéhokoliv golfového klubu, na jakékoliv hřiště. Těch hřišť je u nás více než 100. A na každém z nich se vás někdo ujme.
pokud dítě nebo rodič chtějí, aby začali s golfem, tak vyhledat nejbližší dostupný golfový areál nebo i tréninkový areál stačí a pozeptat se na recepci, jestli tam vedou nějaké skupinové kurzy pro děti, případně individuálně s trenérem a hlavně se nebát a odhodlat se k tomu a začít. Jak by se vlastně měly trénovat děti? Já si myslím, že dítě může dělat cokoliv za sport a nejdůležitější je hlavně, když ho to baví a když se u toho hýbe, ale musí ho to primárně bavit, takže když to dítě půjde na golf a bavit ho to nebude, tak do toho nebudu cpát, jo? Jenom kvůli tomu, že to jsou moje ambice. Jednoznačně u toho golfu je nejtěžší je zabavit. Golf není prostě fotbal, není běhavej, tenis, děti běhají, skáčou, hrajou hry, ten golf je opravdu výrazně statičtější než jakýkoliv jiný sport a proto je to tak složitý u golfu. Nedělat jenom ten golf, ale dělat k tomu i třeba nějaký doplňkový sport, určitě třeba plavání nebo box, aby to bylo jako oboustranný a plus tomu určitě zařadit i nějakou mentální přípravu už asi od malička. Když je to dítě malé, je mu třeba 5-6, nedat ho pouze na golf, to určitě není můj názor. Myslím si, že by měl dělat další sporty, tenis, cokoliv, florbal, fotbal, aby nějakým způsobem ta všestrannost se rozvíjela, to dítě bylo šikovné a jako i fyzicky se zlepšovalo a tak dále. A ještě jeden způsob, jak si zblízka prohlédnout golf. Už od roku 2014 je tu výborná akce se školou na golf. Angažuje se v ní 200 škol a 60 klubů. Existuje tu přímá návaznost na kluby a trenéry. A to nejlepší, ono to funguje. Jak sami vidíte, za každého počasí. Měli jednu ukázku, když měl 2 roky ve školce a od té doby pořád říkal golf, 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 až jsme ho sem vzali. U nás byli ve škole, jakože jsme si to mohli vyzkoušet a pak nám dali takový poukázky, jakože tady byl ten otevřený dveří. A mně se to docela zalíbilo, tak jsem sem přišel a pak se mi to zalíbilo ještě víc, tak jsem začal chodit. Říká se, že s golfem se dá začít v jakémkoliv věku. Je to pravda. Děti to můžou zkoušet už někdy od 3. Ale když se do toho pustí v 10 nebo v 15, pořád se nic neděje. Navíc golf je vyloženě rodinná záležitost. Těžko najdete jiný sport, ve kterém se můžou na hřišti potkat 3 generace. A všichni si spolu v pohodě zahrají. Každý sport dá člověku něco trochu jiného. Jak je na tom zrovna golf? Golf podle mého názoru formuje osobnost, to znamená formuje ty děti z hlediska toho, že má nějaká striktní pravidla, nějaký kodex a ty děti se podle toho musí chovat a vlastně nezřídka se setkáváme s tím, že děti, které hrají golf, tak mají slušné vybrané chování, když přijdou pozdraví, když přijdou do klubovny, sundají si čepici, jsou schopni podat soupeři ruku, popřát mu hezkou hru, pochválit mu ránu. Takže z tohohle toho hlediska si myslím, že to je mnohem výchovnější než některé sporty, kde se používají občas vulgarity a tak dále a tak dále. Golf je jeden z mála sportů, kde můžeme dětem toho dávat výrazně víc, trpělivost, soustředění, nejen tu samotnou jakoby sportovní stránku a umět hrát golf, a opravdu to trpělost a soustředění u toho nezbytná je. Některý děti mají víc, některý míň. Golf rozvíjí pohybové dovednosti dětí a zároveň učí vystupování ve společnosti, ať už mezi dospělými, tak i mezi ostatními dětmi v kolektivu. Kvůli golfu jsem dělala obrovský kus práce sama se sebou. A ten golf mě vlastně nutí k tomu, abych stále na sobě pracovala a byla něčím motivovaná a stále se v tom životě jako něčemu novému učila. A to si myslím, že je na tom to nejkrásnější. A tak by měl člověk přemýšlet a dělá cokoliv. Drahý a elitářský sport. Takovou pověst u nás golf mýval. A do jisté míry pořád ještě má. I když se na tom názoru už hodně změnilo. Ale dnes už golf může být náročný jen v jednom ohledu. Na čas. To však platí pro každý sport, do kterého se pořádně zakousnete.
obecně to golfové prostředí v naší zemi jde vstříc dětem, kdy hole si nemusí kupovat, mnoho vybavení se jim dá zapůjčit a v zásadě to nestojí moc peněz. A co když to vaše dítě bude s golfem myslet vážně? Po celé republice je skoro 30 tréninkových center mládeže, které finančně podporuje Česká golfová federace. Je tu dost hřišť, dost trenérů, dost turnajů. Stále více hráčů a hráček odchází po maturitě studovat do Ameriky. Díky golfu tam mají plné stipendium. A pak se můžou rozhodnout, co s tím golfem dál. Ale to už dost předbíháme. Teď jsme přece teprve na začátku. A jak už dobře víme, i takový golf dětem vyloženě sluší.